Ahoj, já jsem Matky a vítám zase další Robloxu tady s Vendou. Čau. Dneska tady máme takovou jako zajímavou hru a v podstatě si ji budeme teprve učit, jako vůbec pořádně nevíme, o čem to je. Je to hra Wondertopia. Veda mi to tam i napsala, jak tak říkáme. Díky bohu. To jinak nejde. Díky bohu, protože jsem si řekla, abych to neskomolila hlavně. Máme si, nebo takhle, na začátku jsme si mohli zvolit, jakýho peta v podstatě za sebou chce. Fajn! Ježišmarja, co ty musíš i bojovat sama, víš, to je docela zajímavý. Dobře, na začátku jsme si mohli zvolit tři pety, nebo mezi třema petama. Psem, což má Venda, Monkey, což mám já, prostě pice, jo, já si myslím, že se mi i to jako ke mně jako hodí, a to třetí upřímně nevím, co bylo. Zajíc, nebo králík. Jo, Bunny, ano, ano, přesně tak, a ty bogo, tak ten fakt byl zajímavěj. To je snad poprvé, co vidím, takhle úplně, že se vám jako změní ta kamera, nebo ten pohled, a jdete bojovat, vy i ten pet. Jo, Maki, já jsem si už šel pro novýho peta, a já mám žábu, čum na ní, to si tě líbí. Jež, ale ona tak hezky skáče, tak to je boží. A je epic. 9% na ní bylo. Wow. Tak to ti trošku jako upřímně závidím, protože já mám strašně ráda žáby, jo. Já asi jsem divná, ale vždycky, když jdem na houby, tak jdu chytat žáby. No nic, já si tady jdu vzít... Já už jsem v jiný zóně. Něco, hele, tady jsme si mohli vzít ve studně něco, Vendo, bral jsi to? Jo, ne, nevzal, ale tak já jsem v další zóně, prosím tě. Super, běž do studi, získala jsem dvě basic egg, tak nic, ale aspoň něco třeba z toho získáme, ale nevím jak dá, nebo kde to najdu, v itemu, hatch, tak uvidíme, udělám ještě druhý hatch, ježiš, já mám křečka! Já dostal dvě vajíčka. Jo, to mám taky. Já mám z jednoho mi padl křeček, což je celkem originální. A druhá je, nebo třetí, jakoby pet, druhý vejce, tak mám kočku. Ale teda ten křeček je extrémně jako tipný. Viděl jste někdy nějakýho peta křečka? Já teda ne, takže pro mě je to originální. Navíc jako samotný ty peti jsou extrémně jako zajímavý. Prosím tě, kde jsi vzal to vajíčko? To jsi měl jako už 5 kilo? No. Jsi měl tolik. Nevím, kde jsem to sebral, ale víš, co jsem získal za peta, no. Jsem získal sovu a pak jsem dostal... Ježi, ale to je taky originální. No, a dostal jsem ještě nějakou lišku. Už chápu, proč jsi měl to 5 kilo. 5 kilo to, když dostaneme jakoby za ten quest. Typu něco takového, přes 5 kilo, čo? Křeček je 20%. A mám druhého křečka. Maki, můžeš mi říct, proč mám v ruce trávu? No, tak to nevím. Jinak úplně nejvíc ty... Epický, to je vlastně žába, tak prostě legendární, tak je tady nějaký Blue Jay, což je nějaký pták, nevím, a pak je kapibara, což, co si budeme, kapibara je dost velký zvíře oproti těm všem, co tady je, jakoby, nebo jsou. Já bych si chtěl. Rozhodně dám, můžeme si equipnout úplně ty nejlepší, jo, super. Proč já, jako ta kočka je lepší než ten Monkey, to je nějaký divný, ne? Nevím. Já bych teda neřekla, že Monkey je to, když to má damage 46, to je mnohem lepší, bych řekla. Nevím, co znamená damage 15, damage 9, okej. Okay. Pohodě, zajímavý, divný, ale to nevadí. Za 100 coinů si můžeme jít do další zóny, což rozhodně jdu, protože máme už další quest, že musíme zabít 10 nějakých těch, nevím co to je. Ježiš, ale ty už mají 100, ježiš, co to je za ptáka, něco vyjalovýho? Já nevím, nějaký regál se jmenuje. Je to divný název. Zabíme regál. Jinak beru, kupuju za 1500, no za 1500 už tady kupuju, já jsem dostal toho ptáka. Toho daného ptáka jsem dostal. Toho regála, jo. Jo, co ho zabijíme, tak já ho jsem ho teďko dostal, ale on je špatný, on má jenom jeden damage, nebo ne, damage 9 dává, no tak to je oproti těm, co mám momentálně, já equipný úplně nic, jo, takže, no. A tak jako my se zase vylepšu, zase to musíš vzít jako tak, že jo, tak jasně, že na začátku to bude nic moc a pak už to zase bude dobrý, až se ti vylevlí. Jo, to jo, ale asi si ho dávat nebudu, mi to přijde zbytečný, no. Nechcete na to čekat. Já teďka jsem zabila teda všech těch 10 těch regálů, takže nevím, jako jestli, jako jak se mi to zase equipne zpět, abych mohla dělat něco jiného. 1500 nemám, přijde mi, že kdyby se mi to seklo, protože teďka bych spíš měla jako, že ten quest jsem udělala a už teďka plus 100. Tybo, jak to, že jsi měl tolik, jakože extrémně tolik peněz, že jsi měl 1500. Maki, já dostal epic, já jsem dostal
Prosím tě, těch 1500, tak jsem dostal z balíčku v dáreček vpravo. Jo, a tak to jsem se nekoukala. Sorry, to bude možná ono. A jo, 2500 coinů, tak to se rovnou koupím dvě vajíčka. Ježiš, mě by se líbila ta houba, ta tuba. Já mám nějakýho Juggy. Já jsem dostal, prosím, Ork School. Pojď, já mám Orka, vidíš a ho? Jo, počkej, to 10 a slime a to on nejhorší, ale to vůbec nevadí. Já si to, počkat. No jo, zmizu, už tebe už nechci dět. Jak vybrám si ty nejlepší? Já mám furt jakoby ty nejlepší, mám ty křečky, ale okej, to jako chápu. Já, mě se tam změnil ten kiklop, nebo nevím, jak se jmenuje na tajeno, prostě kiklop, jo, zelený, jo. Ale jako dobrý. Musí se nechat, že mají extrémně originální, jakože fakt extrémně originální pety. I zároveň ty edemáky, který vy vlastně musíte zabíjet. Což je, jako, nevím, mně se to líbí. Jo, ono, co si budeme, já jsem myslím, že asi hodně často posuduju simulátory ohledně toho, za prvý jak vypadají a za druhý co tam děláte a za třetí pety. Pety jsou, myslím si, že nejdůležitější, nejdůležitější věc na celém simulátoru, protože ty pety máte furt okolo sebe, furt na ně čumíte, tak je chcete mít hezký, že jo, nechcete koukat na krychle třeba nebo něco takového. Takže tady musím říct, že tohle je 10 z 10. Jo, vypadá to fakt strašně kouzelně, ale hlavně, že tady i něco musíš dělat. Že to není o tom, že hele, tamhle to kliknu a ono to někam jde. Ale ty musíš i klikat a jako to bojovat je, s ním. To je taky pravda, nějaká akce tam je a tak, takže za mě to hodně dobrý. Uvidíme teda dál, až kam se jako posuneme, co třeba budeme moc dostat, co dostaneme, nebo něco takového. Já si ještě tady otevřu jedno klasické vajíčko, v daily tam bylo. Vendo to si taky otevři. Mám teda třetího křečka, ten ne křečka, morče. Ty vogo, že já celou dobu říkám, že to je křeček místo morče. Jo, říkáš, ale to je morče, koukáme ho, mám taky. Ono je to morče, sorry. Ale ono to vypadá trochu jak i křeček, jo, co si budem. Je to morče, sorry, můj překlep, ale nevadí. Bože. Já teďka bych asi našetřila na těch 750, aby jsem mohl jít do další zóny, co ty na to? No, já mám 729, mohlo ti peníze mě přijde, jdou hrozně pomalu, už mám 750, tak jo, tak jdu dál. Moc to nejde, já ještě taky budu muset teda zabít. Já už mám teda další quest, kdy musím teda zabít teda to další, nebo na další, jo. Prostě v té další stage, bohužel musím nejdřív na to našetřit, ještě mi chybí 100, no. Teď zabijem právě taky toto Jaggyho, to je prostě co ty máš za toho peta, tak to, nebo co jsi měla, toho jedno očko, tak toho jedno teďka očko, tady zabijem. No, další lokace je za 1500, prosím, jo, takže to jako, už docela jako dost. Ale není to až tak drahý. To ne, není to tak, takže to, nejde zase tak hrozný. Hodně hápek, ale vypadá to mega cool v tom ve velkým, jakože já to mám že takový malinký, ale tohle jak je to veliký, tak to vypadá velmi epicky, ale moc teda peněz z toho fakt nejde. Vlastně tvoje dítě zabíjí mámu, nebo tátu. Jo, něco v tom smyslu, to je to divný, že ho to napadlo, ale je to na ten nějaký podobný způsob. Jo. Bylo by celkem fajn z toho dostávat víc peněz, bohužel já z toho dostávám nějakých 70 coinů za to jedno zabití, což je... Teďka třeba 32, jo, což je takový strašně málo. Teďka já nevím, 68. Co se teďko stalo, najednou jsem dostal teďko 300. Udělal jsi quest? Tisícovku? Ne, neudělal ještě. Nebo tak jo? Jo, tak asi jo, tak asi jsem udělal quest, no. No, tak to bude ono. Z toho jako jdou peníze hodně velký, rozhodně. Já musím teda zabít dva, získal jsem teďka nějakou travu, jak jsi říkal. Třeba to na něco bude? Nevím. No, já jsem si ji equipnul, jako já s ní bojuju, mně přijde, je to taky trošku divný. Já ji mám v ruce, já s ní prostě mám ji equipl a nevím, jako co to znamená. A jo, equip. Já mám i nějaký pírko. To fakt? Já mám v ruce fialový pírko, tak to nechám. Chci taky pírko, dej mi pírko, počkej, kde to je items, tam já nemám pírko, tak to je trapný. Já jsem získala i nějaký pírko, získala jsem další vajíčko, kočka, tak to nechceme. Čičinky jsou hezký, jo, ale víte, že na ní mám prostě nějakou fakt jako, no. Averzi. Jsem další lokaci, prosím. Dokonce i event, musíte to hrát 45 minut a dosáhnout 30. levelu, ok, tak to není až tak hrozný, rohlík, nevím, co tady chtěl. Ale maní mě tam, kdyby mě chtěla pohladit, jo, to bylo taky děsivý. To? Říkáme těch 1500 coinů, abysme se teda mohli dostat za Vendou, Venda už tam je, ne? Jo, já už tam jsem, já už tam tady běhám. Okay, já se pár kouknout, kolik potřebuju na další lokaci, je to za 2500, ale je tady i možnost jít do Halloween lokace! Cool!
Ty, a tak tady jsou hustý halloweenský ty. Jsou to teda sice level 25, takže mají docela dost hápek, ale mají, jsou to nějaký týpci, co mají prostě pumpkin na hlavě, to je cool. Je, tak to se těším, já bohužel potřebuji ještě našetřit 300, nemám na to, sorry lidi, nemám na to. Jo, a kolik jsem z nich dostal peněz? 100. No tak to není za stolik, které já bych třeba očekal, že z nich dostanu daleko víc, no. Hold smůla, Vendo. Já zabijím posledního a měla bych jít. Ne, musím ještě zabít jednoho. Mám to, zbědou mi 4 coiny. Ježíš Maria, co to je? Jo, to jsou ty orkové, jak jsi jednoho měl. Jo, přesně. A já se půjdu podívat na tu tvoji halloweenskou party, nebo kde to máš, jo. Já jim koukám. To mám jít dopředu furt, nebo kam mám jít? Jo, má tam máš jakoby port nějaký, anebo máš ten port na... Ne, ten si musí zaplatit, že jsi za Robux, tak nic. Jo, přesně tak. Tady jich musím zabít teda 20, což už je celkem dost, ale musíte na to našetřit. Ani nevím, jestli tady vůbec je nějaký vajíčko další, což bych asi řekla, že možná ani ne. A jestli to vůbec někam jakoby vede, že je možný, typu, že to bude asi něco novýho, protože to vypadá jako nově, takže asi možná dál se ani nedostaneme. Mám splněný teda v podstatě... všechny questy tady, ale teď už musím jakoby získat 3 vajíčka, okej. Okay. Vena mi radí, aby šla sem do té lodi, tady je teda nějaký port a uvidíme, kam mě to jakoby portne. Okej, okay, Halloween, anebo za 2500, na to nemám, takže se kouknem do toho Halloweenu, co tam je. Tady máme i bezhlavýho 20 pumpkinů, jasný, můžeme dělat nějaký questy, tady si můžete dokonce něco získat. Koukám na to, že ty jo, jako mají velký level, ale vypadá to, že bych jako, jo, dostanu je. A podle mě jsem dostala možná víc peněz než z klasický té zóny, aspoň tady našetříme na tu zónu, což si myslím, že mi vůbec jako nebude dělat problém, ale možná bych chtěla zkusit ten jeden questík, což jsou tyhle ty pumpkiny, pokud se nemýlím 10 nebo 20 jich tam bylo, že jich musíme zabít, což není moc, takže to rozhodně uděláme. No, ne, ty jich ne, že zabít, ale 20 jich musíš sebrat, evidentně, takže ty musíš... furt je zabíjet a očekávej, že ti z toho třeba něco spadne. No a to bude ten pumpkin. Já mám takový dojem, že na tom main islandu na začátku právě bude taky nějaký týpek, který s tebou podle mě bude vyměňovat i něco za tu trávu. Takže já jsem na začátku, tady je shop, tady teda nic není, jasně. Jo, že jako já mám té trávy 6 totiž. Bej, mám potom market na level 50, to je nějaká loď, to ne. Ano. Hele, nevím. Nevím jako k čemu, nebo jestli tu trávu můžeš za něco vyměnit, těžko říct. Mm-hmm. Ale já už mám 2500, takže... to je hustý, já tam půjdu taky, jinak no. To je hustý, já nevím, jestli si z toho všiml, když jste byl v té halloweenské zóně. Tady jsou pak další zóny, které se ti otevřou první za až 1 den a 1 hodinu 35 minut ti se ti otevře další zóna. Pak jo. Za 8 dní, ježiš, tak to je hustý jako... Že to mají takhle odpočítaný, což je cool, no. Jo, přesně tak, já teda doťapkám tamhle zpátky do toho teleportu. Portneme se na začátek, portneme se do těch 2500 a typuju, že tam budou i nový vajíčka, takže tam pak si nějaký koupíme, ale na to budu muset teda našetřit. Je tu vajíčko, který stojí 5000. To je posraná, pardon. No, jenom jedno je tady. Ty vego, ale tak to už je hodně. Dino Islands. Jak jako, že jsem se tam neportla, sakra, já tam chci, proč mě to padlo zpět sem? Nedovolilo ti to. Ne, jako ne, prostě, tady mě to prostě padlo zpátky do Halloweenu, no tak ještě jednou. Ježišmarja, tak to je roztomilý, co to je? No takovej, růžovej. Růžovej dinosaur. Myslím si, že ten by asi jako moc dlouho nepřežil, protože asi, jak je žobarevnej, tak asi to. Oh. Ale jako dostáváš tady v celku hodně peněz, ale teda 5000 je fakt hodně, takže možná spíš našetřím 1500, no. Abych si mohla koupit 3 vajíčka z první zóny, úplně ty nejzákladnější, a vlastně jenom si jako odškrtnu ten quest. Kdyby nemluvila, tak ti to řeknu. Já jsem tady získal 5000 toho dárečku, takže můžu si koupit rovnou automaticky tady jako vajíčko, já jsem si ho koupil, ale to vajíčko mi dalo Poison Frog, nějakou... kyselinovou tu žábu. Jo, vidím 20 sekund, 20%, což je celkem dobrý, to jo. No, nevím, jako jestli je dobrá. Mongros. Protože já jsem dal equip best a nedal mi to nic, no. Nedal mi to tam. Hele, mě to tam dalo. A nechal, proč mi tam teďka dalo kočku.
Sakra, tam kočku nechci. No kvůli tomu, že je má, Vendo je to úplně, nemá to žádný level, tak jasný, že to nebude až tak dobrý. Musíš to vylevlet, že jo? No proč tam mám tu kočku, já tam tu kočku nechci, bože. Kočku nechci, huš a nekvip, já tam chci morče svoje. Nelíbí se ti čičinka? Ne, tam byla fakt katastrofální. Já taky, já nevím, co to je, ale vypadá to jak zelený lenochod trochu. Ježišmarja. Jako rozhodně to stojí, nebo rozhodně je to dost zajímavý simulátor, jo. Že prostě s tím pomáháte a takhle. Trošku je otravný to, že musíte klikat, takže chápu, že kdo je zvyklý na to, že už jako v podstatě AFK a jeho peti prostě pracujou. Tady prostě musíte hrát, jo, musíte tomu dávat v podstatě nějakou péči, pozornost, cokoliv, že jo. A musíte hrát, což je pro někoho asi výhoda, pro někoho nevýhoda, záleží, jaký typ jste. Mě to vcelku baví. Je to rozhodně něco jiného, jo. Je to rozhodně něco jiného. Sice je to jako ty peníze tolik nejdou, takže vlastně tady už fakt musíte jakoby šetřit. Si vemte, na další zónu máme 5000, 10000, to vajíčko stojí 5000, ty jo, vyplatí si to, ale musíte se od začátku úplně jako ho levelit. Takže to je takový jako hodně nadlouho, což je jako celku dobrý, jo. Ale záleží na vás. Takže tak, budete to mít rozhodně v popisku videa, my se uvidíme u dalšího videa, takže se mějte krásně a čus. Čus.